Dobrý den, vážení účastníci dnešní konference. Jmenuji se Renata Votavová, pracuji v NPI a jsem moc ráda, že mám 25 minut na to, abych vám představila výstup práce kolegů z oddělení společného vzdělávání a také věřím, že vám to může být něčemu prospěšné. My se tady už několikátou hodinu bavíme o žácích s odlišným mateřským jazykem a řešíme, jak pokrýt jejich potřeby, jak jim pomoct, jak je povzbudit, jak je motivovat. Ale všichni samozřejmě vnímáme, že ti žáci jsou součástí nějakého většího kolektivu. A ta práce s tím kolektivem dětí nejen z OMJ, ale ve spojení s dalšími žáky, kteří mohou mít různé typy znevýhodnění, mohou pocházet z rozdílného rodinného prostředí, mohou být málo motivovaní ke studiu, tak práce s těmihle dětmi je velmi obtížná, pro mnohé učitele představuje stále velkou profesní výzvu. Když jsme s kolegy vytvářeli tyto metodické materiály, natáčeli videa v úspěšných školách a formulovali texty, které by popisovaly ty pedagogické metody, tak jsme si představovali, k čemu vlastně směřujeme. A říkali jsme si, že takovým naším cílem někdy v budoucnu by bylo, aby většina učitelů pracovala s těmi dětmi tak, že se snaží každého ze svých žáků přistihnout aspoň někdy při výuce, při úspěchu. Ale víme, že to je věc, která je velmi komplikovaná, protože i třídy, v kterých učitelé působí, jsou komplikované, různorodé, pestré. Prostě každý žák potřebuje od svého učitele jiný způsob podpory. To, co vám teď budu představovat, nemá žádné velké ambice, jenom jsme si představovali, že vám tím umožníme se trochu lépe orientovat v tom tématu práce s odlišností. Chtěli jsme vytvořit něco, co by vám umožnilo, pokud o to budete mít zájem, nějakou vlastní reflexi a také jsme si představovali, že by vám tyhle nástroje mohly pomoct si nějak plánovat další kroky rozvoje v téhle oblasti, ať už individuálně nebo se svými kolegy, nebo v týmu, který vám bude prostě vyhovovat. Teď se spolu se mnou koukáte na nějakých 10 bodů desatera. Já vím, že sestavy desatero není nic originálního a už jste se s tím ve své učitelské praxi setkali mnohokrát. My jsme se pokusili vyčlenit nějakých 10 témat, nějakých 10 postupů, o kterých máme nejen my, ale i ostatní autoři a učitelé představu, že fungují. Možná, že jste teď očima se mnou prolítli těch prvních 5 bodů. Já vás teď nechám prolétnout těch dalších 5, aby jsme si udělali představu, jaké činnosti a aktivity předpokládáme, že by učitel pro tu práci, pro smysluplnou práci s různorodou třídou mohl zvládat. Je jasné, že 10 nějakých bodů mít v hlavě, když jdu do třídy a myslet na ně v průběhu výuky je věc hodně komplikovaná. To jsme si uvědomili. Takže jsme se pokusili těchto 10 bodů rozdělit do takových 3 škatulek, do 3 boxů. Říkáme jim jednička, dvojka, trojka a zároveň máme pocit, že jsou i trošku gradované v obtížnosti naplnění těch jednotlivých boxů. Takže jednička je utváření pozitivního třídního klimatu. My si myslíme, že to je věc, která je prioritní pro to, aby ve třídě mohla probíhat výuka tak, jak by ideálně probíhat měla. A ty zásady 1, 3, 10, které jsme si sem zařadili, je nastavení rituálu, nastavení prostředí ve třídě a podpora pozitivního chování. Dvojka, tu jsme označili jako nějaká srozumitelnost výuky a takovým motem téhle dvojky je, aby ve výuce dosáhl každý žák na to, co potřebuje. Takže mezi tyhle zásady patří, zařazujeme to, aby ta výuka byla srozumitelná, aby byla žákovi dávána postupně zpětná vazba, aby ta výuka, v které ten žák je účastný, byla hodně otevřená a přizpůsobená potřebám každého žáka, to znamená kanálům, kterým ten žák přijímá informace, ale které i poskytuje při předávání těch informací. A ten level nejvyšší je pro nás heterogenita trojka a tady už jsou zařazené zásady, které vedou k nějaké diferenciaci výuky. To znamená nastavení obtížnosti zadání tak, aby vyhovoval možnostem žáků. A to sami vnímáme, že je záležitost, která je obtížná a mnohdy se ve třídách ještě nerealizuje s velkou frekvencí.
Ten text, který jste viděli, to znamená ty zásady desatera, jsou rozepsány v jakémsi elektronickém textu. Každý ten díl je popsaný tak, že je napsáno, proč jsme tu zásadu zvolili, jsou tam konkrétní inspirace ze školské praxe a samozřejmě další zdroje. Tyhle ty texty jsou dostupné na metodickém portálu, vznikla z toho i publikace, všechno vám to postupně ukáži, ale protože máme představu, že texty nejsou vždycky tou nejlepší cestou, jak si předávat dobrou zkušenost, tak jsme zároveň ve třech základních školách natočili inspirativní videa, zase jedničku, dvojku, trojku a spolupracovali jsme se školami, kteří mají už s práci s pestrým kolektivem velkou zkušenost. Po natočení těchto inspirativních videí jsme ty autory z těch škol požádali, aby se s námi ještě jednou sešli, ale nejenom s námi, ale s učiteli, takže vznikly diskuzní webináře, na kterých zodpovídali ti učitelé a ředitelé škol nejen na naše dotazy, ale i na dotazy učitelů, kteří se s námi spojili. A v současné době nabízíme vzdělávání v těchto tématech. A to jak online, to jsou teda velké webináře, jedničku a dvojku máme za sebou, trojka nás čeká, ale zároveň s tím nabízí NPI i prezenční vzdělávání v krajích. To znamená, pokud se podíváte do nabídky NPI, tak v každém kraji je teď 8-hodinový vzdělávací modul, který šíří tuhle filozofii, ale je možné sdílet ten vzdělávací obsah s ostatními kolegy po dobu celých 8 hodin. Tak a teď tedy konkrétněji. Před sebou vidíte 5 dlaždic, to je to, co jsem vám tady teď zdlouhavě popisovala. Pokud někdo z vás vnímá, že to téma různorodosti třídy je téma, které ho teď pálí a chtěl by s ním něco dělat, nabízíme mu teda buď projít si text, ať už elektronický seriál na Zapojme nebo publikaci, zavedu vás k ní. Může se podívat na video, jak to dělá jí ve škole v Libouchci, v Olomouci. Může si je zhlédnout záznam webináře, kde učitelé popisují, proč a jak to dělají. A nebo samozřejmě, že se může přihlásit na online webinář nebo na prezenční vzdělávání v kraji. Tak, vše tohle, co vám teď popisuji, je pro vás velmi snadno dostupné přes web NPIČR. Já se tam teď společně s vámi dostávám. Takže jsme teď na webu NPI, který je zaměřený přímo na vzdělávání ukrajinských žáků, ale samozřejmě, že nejen na ně. Koukáme se spolu na pohled, jak na to v pestré třídě. Vidíme tady soupis všech těch 10 zásad desatera. Pokud byste rozklikli ty jednotlivé zásady, dostanete se na konkrétní články na Zapojme. Pokud byste se potřebovali pro tu práci s desaterem motivovat, doporučuji zhlédnout tohle krátké video, které je vlastně souhrnem všech těch zásad, které tady povídáme s velmi krátkými videošoty. A také bych doporučila, pokud už se budete chtít do tématu víc ponořit, otevřít si publikaci, která to téma heterogenity podle mě popisuje celku prakticky a inspirativně. Takže jestli si dovolím teď rychle zalistovat tou publikací, tak se vás zkusím nalákat na něco, co, když tyhle ty věci prezentujeme učitelům, má největší úspěch, a to na přílohu, protože já si myslím, že pokud chceme někoho vzdělávat, tak bychom měli nabídnout něco, co si učitel vytiskne a jde s tím druhý den do hodiny a má pocit, že mu to k něčemu bylo, tak já si neskromně myslím, že to mohou být zrovna tyhle přílohy k jednotlivým zásadám desatera, které mají většinou podobu nějakého výukového materiálu, s kterým se ta zásada, která je v publikaci v desateru popisovaná, může začít, myslím, v celku dobře aplikovat. Vrátím se naspátek k prezentaci, protože vím, že mám na představení celého toho modelu jenom 25 minut, takže bych moc ráda, aby mi dost času zbylo na věc, kterou já osobně i se svými kolegy považuji za věc, která je využitelná právě pro ty z vás, kteří se rozhodnete už se do toho tématu nějak aktivněji pustit. A opakuju, je to jenom nějaká nabídka cesty, jak udělat první krok. Zároveň s těmi jednotlivými texty a videi jsme sestavili systém nějakých checklistů. Zase pokud mě posloucháte, tak si asi řeknete, že to je věc, kterou vás nějak neudivím, protože s podobnými nástroji se pracuje celku často. Tyhle checklisty jsme si nastavili tak, že ke každé té zásadě, kterou jsem vám velmi stručně představila,
je vytvořena jedna A4 strana, která je vytvořena tak, že pro nějaké dosažení té zásady jsme se vám snažili poradit jakési čtyři kroky. Jsou to čtyři kroky, které jsou zase gradovány obtížnosti, takže světlý krok je ten nejlehčí takový krůček a ten tmavě zabarvený už považujeme za docela obtížný. Vy pokud budete cítit, že se chcete k naplnění nějaké zásady přiblížit, můžete s tím checklistem pracovat úplně jednoduše. Přes QR kód se dostanete k těm metodickým textům, které jsem vám tady ukazovala. Přes další QR kód se dostanete k textu, který vám popíše nějaký principy práce s tím QR kódem. Ale možná, že tyhle ty věci nejsou pro vás ani tak nezbytné, jako je spíš zamyslet se nad těmi jednotlivými kroky a pomocí toho checklistu si sledovat, jak jich dosahuji. A to nejenom z pozice toho svého pocitu osobního posunu a nějakého profesního rozvoje, ale zároveň vám tady zkoušíme nabídnout nějaké indikátory, že ten svůj osobní posun můžete sledovat i na chování žáků ve výuce. Zase k tomu checklistu se dostanete z webových stránek, které jsem vám ukazovala, nebo teď hned přes QR kód, na který se právě koukáte. A myslím si, že checklist má potenciál v tom, že si můžete určit cestu, jakou chcete v tom profesním rozvoji v tématu heterogenity postupovat, tempo, které zvolíte, ale i parťáky, které si přizvete k práci nebo k nějakému vlastnímu posunu v práci s heterogenní třídou. To už je všechno, co jsem vám chtěla v tom velmi krátkém čase představit. A úplně na závěr si myslím, můžeme říct, že práce s třídou, která od vás vyžaduje nějakou individualizaci nebo diferenciaci, je věc, která, a to myslím, na tom se shodneme všichni, má smysl. Pokud ji chceme dělat, musíme si říkat, jestli nám to přinese nějaký přínos. Domníváme se, že přínos pro učitele je už v této době velmi zásadní, že je ta práce, ta dovednost pracovat s pestrou třídou velmi důležitá pro utváření nějakých vhodných podmínek pro realizaci výuky. Myslíme si, že je důležitá pro zachování vlastní psychické pohody učitele a také pro posilování pedagogického sebevědomí učitele v učitelské praxi. A pokud byste mi položili otázku, jaký tohle všechno má přínos pro žáka, tak bych se vrátila v té smyčce zase naspátek a doporučila bych vám zhlédnout vstupní video. To je to video, kde vám přibližujeme video zpytat se ze všech tří škol a upozornila bych vás především na závěrečnou část toho krátkého videa, kde se nám ke spolupráci podařilo získat paní učitelku Markétu Milkovou ze základní školy Krnov, která shodou náhod v tomhle roce se umístila na druhém místě v ceně Global Teacher České republiky. A podívejte se na to a myslím si, že si pak můžeme napsat nebo říct, jaký přínos to pro žáka má. Tak a to je všechno, co jsem vám tady chtěla říct. Omlouvám se, že tempo bylo strhující, ale chtěla jsem, abyste viděli všechno, co můžete případně, pokud budete chtít, ke svému dalšímu vzdělávání použít.